přípravka 43 kilo, připraví se Kačenová Nina, Kastáva, Lejsné Mare, Jihlava, B přípravka 43 kilo. A ber si to, neboj si toho. Ber si to. Lokej se zabere. Neboj se zabere, přítrv. Jak to spojí z něho na to. Ze zora lokej si chytí. Ze zora to bylo, ze zora. Ze zora si chytí. Filtr za něj. Hop, škupni si a uděj to rychle. No, škupni si za něj. Roztoč ho, roztoč ho. Pokračuj, pokračuj. To dělej. Vyndej ruce. Pořádně, drž tu ruku! Do pasu, běž do toho! Teď! Teď! Hezkej!